Takže já vás zdravím a vítejte u nového videa po delší době. Zdravím pana Kozelníka, jak jinak. Zdravím pana Kozelníka, tady je rybník Sils. Jsme teď na naší tajné základně, vůbec nevíte, kde to jsme. A jestli víte, kde, to, kde jsme, tak, nás napište, tak nám napište do komentáře, pane Kozelník. To neviděl. To stopné, vole. Takže co je dnešní pointa videa? Takže dneska uděláme remaster staršího videa, které jsme dělali v roce 2017 nebo kdy, možná 18. A podíváme se dneska na jeden meč, který byl v tom originálním videu, což je tady tenhle. Můj starý meč, za Kruzum Tejuši, který mu dobře věřím, takže ho dneska pořádně zkoušíme. Pak je tady ten novější meč, ten červený, ten je novej, takže ten vyzkouším, jak ten bude fungovat. A pak tady máme Wakizashi, který je z těch tří mečů nejkvalitnější. To jsem dělal v minulým videu. Jo, jo. Muzik. A nakonec tady máme nůž. Wow. Anime nůž. Test ostrosti tohoto noža. Měl by být ostrý, uvidíme. To trhalo, ne? Řezou. Tak teda moc ostré není, ty jo. Jo. Tohle bylo dobrý. Ale šetří tím papírem. Ještě aspoň jeden dobrý se řez. Ne. Jo. Děcko. To bylo dobrý. To bylo hezké. Takže jak můžete vidět, to má šuf, nůž, teda kaprův, aby kozel nikde viděl jméno. Je velmi ostrý, udělal toto. Wakizashi, jak můžete vidět, je to krásný meš. A jdem testovat jeho ostrost. Budu testovat úplně přední čepel, nebo zadní. Ta je tupá. Ta je tupá? Mhm. Čo, děcko. No. Ale za nic to dělá. Kdyby byl novej, tak byl zase. No však to je na tom review. No, jak vidíte, může spíš trhá. Teď tam jsou zuby, takže to je fakt pilka. No? Jsou tam zuby, no. Je to spíš pilka, ale je jinak velmi ostrý. Co na to říkáte, mistře? Pokud se to viděl, jak ten meč vypadal, když byl novej, tak to může podat na review. A jako poslední test ostrosti tu je nový červený meč. Právě, protože tenhle už netestovali a nemyslím si, že to bude lepší jak oproti minule. Ne, je to fakt spíš jenom jako sekera. To bylo zkusil. Tak, to je yep. Můžeš. Trefil jsem se, ale yep. Ukážeme ještě damage. Tady jo. Jo, vidíš, to čerstvý. Nice. Tak. A kde jsi?
vypínám. Teda ještě ten. Ještě velký zlož, teda ten, jo. Ještě ta stará kotlina, no, vlastně. Tak. Pipio. Kás to skřivil. Wow. Já mám skvělý. Jo, nedal do bez vám. Můžeš. Nechci. To ani neprodám. To nepropíchneš, to je strašně lehký. Jep. Jep, dobrý. Teď to bylo. Jep. Teď to má dobrý. Tak já můžem? Mhm. To je strašně lehký. Ale to udělám rovnou ze shora. To udělej. Udělej. Jep, to je dost chvěco. Počkej, hezky si tam to nevíčí. Můžeš. Možná. To taky mimo, sedat. Můžeš. Skrčí akorát. To nebylo ani to, ne? Ale jo, je tam. Můžu to zkusit? Jo, vlastně. Šlo chytnout. Ale jo. Já se skračil. Stroj. To bacha, jo. To by možná mohlo jít. Posekl jsem ten bohr. Takže jo, trochu to jde. Co můžeš pít?
tak si zkus dát trochu praktisu. Poznáš, že máš dobrý úhel podle toho zvuku. To byl špatný úhel. Trošku jsem něco slyšel. Hlavně netrf tu židlu. No dobrý. To je jedno, tak jo, ready? Jo. Hop. Nope. Prás to promáčku. Teď zkus z vrchu. Nice. Oh. Ani píče. What the fuck? A jo? To nemohu useknout, to asi. Ne, to neusekl ani já. On to musel prasknout tím tlakem, nebo nevím. Ještě je ze zhora. Tak jo, i když. Ne, to už se rozsvál. Škoda. Ten z vrchu. Nic, nic. Nic moc. Myslím, že je furt to stejný. Myslím, že jsem to usekl, ale ne. Fakt nic. Ještě si to v karton šetří na tu druhou katánu. Zkusím takhle. Jo. Nice. Tak. Oh, nice. Jeden. Let's go. Yeah. Teďka už akorát jenom finále. Tenhle by mohl být lepší. Tak pojď. Tak zase. No bez. Teďka. Ty vody. Ještě tak tam dolijem vodu. OK, nemám to na kameře, ale to bylo hodně cool. Nice! Look at that, the clean cut, man! No bez tos. Tak jo. Oh man, that sucked. Co se stalo? Aha, what the hell? Fuck? How? Tell me, how did this happen? Co ztratil? Nic. Mu se přesyklo. Mě se roztrhla. Roztrhla ta. Tak to jsem neviděl. Co se stalo? Třeba kuká, jo? Tak to jsem neviděl. Co tohle? To jsem chtěl, ale... Tak karton. Jo. Tak mám podobný meč, měl jsem jak dlouho, týden, dva.
spíš z vrchu, ne? No vlastně. Jako technicky by to ještě šlo přeseknout. Jako jo, když máš ostrý meč, tak jo, tenhle je tupej, ale. No, jako jo, udělal jsi tam cut. Čum? Docela skoro celý. Skoro celý. Hezké. To je hodně dobrý. Tak ty. Tu, anebo tam. A ten foťák je úplně horký. Jo. Ano. Jo. Nevím, který z nich to bylo, ale... Kac. Dobrý. O. Nepropíchni si. No. Tak. Takže na jednu stranu jsme porazili cíle, ale... Zhodnocení, co se týče katany Red Warrior ze stránky chladnezbraně.eu. A... Když jsme zkoušeli tu závěrečnou tlustou trubku, tak ten meč se skřivil po prvním seku a jeho oplet, no, vidíte sami. Je na sleč. Když to porovnáme s bídným mečem za 650 Kč, který teda na e-shopu chladnezbraně.eu se prodával za 1500, tak tenhle meč je navíc 6 let starý. A furt je rovný a všechno. Jo. No. Oplet je mnohem kvalitnější. Skoro rovný, ne, rovný. Oplet, utáhnutý, kvalitní. Zuby sice má, už má trošku korozy, trošku víc, ale furt je to dobrý meč. Jenom trošku, jo. Nevím, jestli to je po včerejšku, ale tahle strana je hodně. Je to druhá půlka. Tak není, asi. Tady. Nevím, proč se to přeseklo zde. Je tam vidět jabuko? To je. Já udělám ještě něco hodně víc půl. Ne, jebne to. Wow. Tohle bude, no, tohle bude ve fejlech, no. Wow. Bože. Znovu ale lépe. To bude mnoho. Není na co.